Dobrý den. S jakým problémem za mnou přicházíte právě dnes? To je otázka, kterou kladu klientům, když ke mně chodí na sezení, protože si chtějí vyřešit nějaký svůj problém. Já jim v tom lehce pomáhám, ale většinou si ho vyřeší sami. Tak, v poslední době, prozradím tajemství, chodí lidé většinou s tím, nejsem dost dobrá, nejsem dost dobrý, ostatní si to myslej, já si to taky myslím, je to trápení. A co kdybych vám řekla, že existuje cesta ven? Z toho nejsem dost dobrá, nejsem dost dobrý. Jasně, můžeme tady o tom polemizovat, kde to vzniklo, jak to vzniklo a rozebírat. Není to potřeba. Já vám dám takový malý tip. Určitě kolem sebe máte společenství lidí, ať už je to rodina, nebo spolužáci, kolegové a tak dále, je to úplně jedno. Zeptejte se jich. Najděte 3, 5, 7, klidně i víc lidí, kteří vám řeknou, a vy jim tu otázku dáte. Proč se se mnou setkáváš? Z jakého důvodu za mnou chodíš? Proč se mnou spolupracuješ? A oni vám odpoví. Hele, pečeš skvělý buchty. Nebo ty mě vždycky tak vyslechneš, mě se tak uleví. Ty mi dáš skvělou radu. Hele, chodím za tebou, protože mě vždycky odvezeš, kam potřebuju. Je mnoho důvodů, proč se s vámi lidi přátelí. No nezní to krásně? Tak co kdybyste se jich šli hned teď zeptat? Proč se se mnou setkáváš? Řekneš mi na mě nějakou dobrou referenci? Uvidíte, že vám stoupne sebevědomí. A můžete být i překvapeni, protože spousty věcí si sami neuvědomujete, v čem jste dobří. A oni vám to jenom zvědomí. Takže vzhůru za nimi. Koho oslovíte jako prvního?